Na sledujícím videu se podíváme společně na druhou část centrální nervové soustavy, a to je mícha. Je to 40 až 50 cm orgán o váze 30 až 50 gramů, který prochází páteřním kanálem a je přímo napojený na prodlouženou míchu, která vlastně je už součástí mozku. Co se týče její stavby na příčném řezu, tak na internetu můžete najít spoustu následujících schematických obrázků, kdy první, čeho si všimnete, je, že vlastně hmoty míchy se liší svým umístěním oproti mozku, kdy bílá hmota je u míchy na té svrchní části nebo blíže k povrchu a šedá hmota je umístěna uvnitř. Tvoří tvar písmene H nebo tvoří takového motýlka, můžeme říci. Uprostřed toho řezu tou míchou najdeme samozřejmě mozkomíšní kanál, který je vyplněn mozkomíšní tekutinou. Co se týče dalších částí, tak najdeme tady takzvanou přední středovou rýhu, zadní středovou rýhu, která nám tu míchu rozděluje na dvě části, které jsou vlastně ekvivalentní, to znamená část levá, část pravá. Z levé i z pravé části míchy vycházejí takzvané zadní a přední kořeny. Ty zadní kořeny najdeme zde, jsou tady naznačeny modře a vchází do ní, do těch zadních kořenů, smyslové neurony nebo svazky smyslových neuronů, které přivádějí informace směrem do míchy. Jak si můžete všimnout, tak na tom té zadní větvi těch smyslových neuronů je ještě tady taková rozšířenina, je to takzvané ganglion míšní, kde jsou umístěna těla těch smyslových neuronů, ale do míchy vedou už potom jenom axony. Ty axony předávají informace právě tělu neuronů té šedé hmoty, kterou najdeme tady, kde jsou umístěny přímo vlastně interneurony, které přijímají ty informace z těch senzorických větví. Z přední části té míchy, tedy z těch pravých a levých předních kořenů nebo předních rohů míšních, vystupují naopak motoneurony nebo vlákna motoneuronů, které vedou informace z míchy do těla. Tady v tomto místě se potom ty svazky těch předních a zadních rohů a větví spojují a vznikají takzvané míšní nervy. Míšní nervy vychází vlastně z páteře, vychází z páteřní míchy v různých vlastně patrech, můžeme se tady na to podívat. Mícha se díky tomu potom i člení dle oddílu páteře. Prvních 8 párů krčních nervů vychází z oblasti krční, kdy vlastně první 3 vychází z této oblasti, tedy C1 až C3, a poslední 2 vychází z toho posledního oddílu. Následuje 12 párů hrudních míšních nervů, které vychází tedy z hrudní míchy, následuje 5 párů bederních, z bederní míchy, 5 párů křížových a 1 pár kostrční. Ve svém konci, nebo tady na tom konci, ta mícha se třepí, větví a vytváří útvar, kterému říkáme chvost, můžeme říct ocas. Co se týče funkcí míchy, tak její základní funkce je tedy přijímat a posílat informace dále z mozku, to znamená má takzvanou funkci převodní, to znamená informace mícha přijímá a pokud jsou určeny pro určité části mozku, tak je posílá dál, nebo naopak informace od mozku přebírá a posílá je do různých částí těla. Ale protože je to pořád ještě součást centrální nervové soustavy, tak má celou řadu vlastně i těch centrálních funkcí, to znamená, jsou zde uložena nějaká reflexivní centra.
Co se týče těch center reflexních, tak většinou jsou to vlastně jednoduché reflexy, nebo v úvozovkách jednoduché reflexy, které souvisí s pohybovou soustavou, takže takové ty češkové reflexy, bicipitové, tricipitové, ty, které se využívají pro vyšetření třeba kondice té míchy, tak ty jsou uložené v různých částech míchy. Můžete na vlastně YouTube si najít celou řadu záznamů právě těch neurologických vyšetření, které mají právě za úkol odhalit, která část míchy může být nějakým způsobem poškozena, nebo jak se ověřuje, jestli náhodou není nějaká část míchy poškozena. Kromě těchto svalových, pohybových, napínacích reflexů najdeme v míše uložené celou řadu dalších jiných vlastně reflexů. Máme tady částečně vypsány, tady vidíte i jakým způsobem nebo které části ty jednotlivé nervy inervují nebo propojují s centrální nervovou soustavou. Máme tady tricepsy, máme tady bránici, nějaké ruce, svaly, abdominály a tak dále. A jakmile se dostáváme do té dolní části, to znamená na rozhraní hrudní a bedenní páteře, tak už jsou tedy uloženy třeba vlastně reflexy ejakulační, potom jsou to reflexy erekční, tady v té poslední části S2, S3 najdeme reflexy, které řídí mikci a defekaci. To znamená, jsou to zase většinou reflexy spojené s nějakou svalovou činností nebo s nějakými vyššími nebo dalšími funkcemi, které vyžadují svaly, ať už je to erekce, ať už je to ejakulace nebo mikce, defekace, tedy povolení nějakých svěračů a tak dále. Z toho důvodu právě třeba v případě, že dochází k poškození té páteře v té prostřední části, v té lumbální, ve většině případů takzvané paraplegie nebo u ochrnutí té dolní poloviny těla, tak je člověk schopen hýbat tou horní částí těla a v některých případech zase můžou fungovat i ty reflexy spojené s rozmnožováním, ale třeba nemusí fungovat ty reflexy spojené právě s vyprazdňováním. Je to různé. I když ty centra zůstávají třeba aktivní, když je částečně ta mícha poškozena. Tak. Míšním nervům jako takovým se budeme věnovat dál v další části našeho povídání, kdy se budeme věnovat už perifernímu nervovému systému. Vy se zatím můžete podívat na právě vyšetřování, neurologické vyšetřování funkcí míchy. Můžete je vyhledat na YouTube a podívat se blíže na práci neurologů.